červenobílých pohraničníků. Podívejte se, tak to bychom měli dva hráče. Astraka pokračuje. A je tu třetí klička a čtvrtá proti Karlecovi, ale ten už tou rukou zadržel Straku nedovoleně a půjde na trestnou lavici. Tam bylo rozhodující to, že Straka měl nul, to je hůl mezi nohama od Karlece a proto ty dvě minuty s tou holí mezi nohama nemůže zbrustit. A i to uvidíme teďka, ano, pak už neudáš ani krok.